Bylo to takhle. Ten test za tím nejtěžší, který jste psali. Jo? Že je to podmínková věta, bez za modální slovesa, ten bůhšu a tak dále. Všechny časy, takže každopádně i nad 70 je skvělý. Jo? Tak. Myslím si, že jste se snažili někde trošku zmatkovat, že jo, a zpěch a tak dále. Ale i tak, ale získal 79%. That's great. Tady máš Kinder Surprise. Yeah, thank you. It's Kinder Joy. Kinder Joy, oh, so sorry. Tak, a jen přes 80, Miloši, 81. Na to, že jsi tak prostě dlouho chyběl, krásně si odpovídala na otázky, máš úplně plný počet tady z té odpovědi. Moc chválím, super. A. Ještě jednou gratuluju a tady máš diplom. Ale jako, zkoušlo se. Já budu to nevím, co mám. Oh dear. That's lovely. Jo, ještě budu to nevím, co bude asi pro kášku. Thank you. Tak. Thank you. What's the matter? I mean, for free. Do you know what you Thus, congratulations, 88% John. Ale June, ty máš navíc, co? Na ty zmatkuješ, ty kdyba. Congratulations. That's E. Diplom. A já si kým enjoy. A enjoy. Tak. A přátelé, skoukám na roku. Jsem hrozně ráda. Jumper. Užijte skokanem roku. Jumper of the year. Poslední cílat je Annie, která dostává 90%. Gratuluju. Jsem na tebe velice hrdá. Moc hezký testní. Me too. Tak, tady máš excellent. Tak. A kdo asi tak může být, že jo? Nejlepší šprca. Číty. Who is the best? Která dosáhla 95%. Wow. Congratulations. Thank you. Here's your test. And Kinder Joy. And I have one more Kinder. And they forgot. People, Katya was a good teacher. Yeah. Right. Was she a good teacher? Yes. Yes. So this is for you. I want to thank you. That's for you. Oh, that's good. Champagne. Champagne. Are you sure you can open it? No. Can you do it for me? Yeah. Tak pojďte si dát. To si můžete poskládat a ty přijdeš s ním? Jo. Tak, ale. Take your... Nejstarší věci do druhé školy. Tak. Mě přelej. Cheers. Where do you go on holiday? Cheers. Alex, where do you go on holiday? I go to... I don't know. You don't know? I don't know. Cheers. Congratulations. Little Annie is crying. Uděláme to. Tak pojďte. Okay, no. Ooh.